Krásný sváteční den. A já mám takovou velkou touhu s váma něco pozdílet. A trošku se toho bojím. Nevím, jak to půjde, jestli to dám. Ale vím, že to potřebuji poslat ven. A budu teď mluvit totiž o tom, že možná, že jste byli v divadle v Léčivém teďko v pondělí, nebo jste viděli fotky, nebo pak uvidíte záznam z divadla, tak tam mluvím o tom, že k nám přišla čtvrtá dušička, čtvrtý děťátko. Přišlo totiž tak nečekaně. Já jsem měla vnitroděloční dělízko a jeli jsme s mým mužem do Izraele na oslavu jeho narozenin. Byli jsme na velmi mystickém místě v Jeruzalémě, prožívali jsme tam nádherné napojení a takovou až jako hlubokou mystiku, a nejenom v tom našem partnerství, ale i v tom jako otevření se tomu vědomí. A tam právě přiletěla tahle ta dušička, která se rozhodla, že prostě překoná všechny bariéry i nepravděpodobnost toho, že bude počata, a přidala se k nám. A bylo to překvapení, nečekala jsem to, nicméně jsem to přijala jako dáreček od vesmíru, říkala jsem si super, tak prostě jako k nám patříš a bude nás už 6. A bylo zajímavé, že tahle ta duše se rozhodla, že mě jako pořádně proškolí a vyzkouší už hnedka od začátku. A když jsem byla na prvním ultrazvuku, tak byla v rohu dělohy. A ta moje úžasná usvícená gynekoložka říkala, že bohužel to je prostě místo, kde nemůže být, protože by mohlo dojít prostě k prasknutí dělohy, potřeba jít do nemocnice na zákrok. Takže jsem se s ní rozloučila. Vnímala jsem, že to je bytost, která se jmenuje Achnael. A jeli jsme do nemocnice. Akorát v průběhu těch 2 hodin se něco stalo, takový zázrak. V nemocnici jsem šla na nový ultrazvuk a tam paní doktorka říká, no ale to miminko je úplně v pořádku, naprosto ve středu dělohy, je to jako běžné těhotenství. A to, co se stalo, bylo, že tam v tom místě, kde původně bylo, byl najednou hematom, protože ten zárodek se během těch 2 hodin, než jsme dali do nemocnice, z té sliznice vytrhl, ať už normálně v tomto týdnu, nebo v 8., 9. týdnu ty miminka necestují a už jsou dávno jako zahnízděná v té děloze, a přecestoval těch pár centimetrů do středu dělohy. Nikdo to nedokáže pochopit, moje paní gynekoložka taky neříká, to nepochopíš, radši jako to nebudeme o tom přemýšlet, prostě některé věci se dějou. A tak jsem poté, jako co jsem se tady s tou bytostí rozloučila, tak jsem ji znovu přijala. A potom po 14 dnech zase velké krvácení, takže jsem se znovu rozloučila, myslela jsem si, aha, tak prostě už je ten čas. Přijeli jsme na ultrazvuk, zjistili jsme, že miminko se má úplně báječně a že to je ten hematom, takže super, takže jsme ho znova přijali. Potom za další týden veliké krvácení, pohotovost, protože už to byly prostě jako kaluže krve, tak jsem se znovu rozloučila, říkala jsem si, aha, tak už je ten čas. A zjistili jsme, že miminko se má úplně nádherně a že nevíme, odkud tu krvácí, ale že prostě jako je to jako na jeho rozhodnutí a že to vypadá, že se to tyhle ty turbulence tam uvnitř netýkají. A vzhledem k tomu, že to je bytost z Izraele, tak jsem si říkala, tam jsou na ty turbulence docela zvyklí. A přijala jsem to, že OK, takže znovu jako je to v pořádku, jsem těhotná, pokračujeme. A pak jsem nějak se dostala do takového úplného klidu, kdy jsem vůbec jako nepředjímala a přijala jsem to tady a teď a žila jsem totálně v přítomnosti a dala jsem miminku naprostou důvěru a říkala jsem si, hele, ty víš, věřím, že tady hodně chceš být, když jsi si nás takhle vybralo, našlo jsi si cestu i přes to tělísko a i přes to krvácení, pořád se ti prostě daří krásně a rosteš a prostě věřím, že to spolu dáme. Byla jsem, pak bylo to Léčivé divadlo, kde jsme o miminku mluvili, a pak jsem za 2 dny ve středu byla u své porodní báby a tak už jsme plánovali porod a tyhle věci s tím, že jsem říkala, že mám moji plnou důvěru a že vnímám, že to je bytost prostě ve velmi jako vysokém světě, že se k ní nemůžu jen tak lehce dopracovat a musím být v hluboké meditaci, abych ji dokázala vnímat a že vím, že tohle si prostě šéfuje úplně sama, že je naprosto jako moudrá, vědomá. A tak jsme se hezky naladili. A přišli jsme, když jsem přijela pak domů, tak jako jsme měli s dětmi prostě běžné odpoledne. A večer se přišli rozloučit se mnou, pomazlit a dali mi pusu na bříšku, což normálně nedělají. A mě pak začalo najednou nějak jako bolet břicho ve středu před 2 dny a myslela jsem si, že mám prostě nějaký střevní potíž, že jsem nějakou pomazánku, a tak jsem to jako prodejchávala. A furt jsem věřila, říkala jsem, hele, mimi, ty jsi v pohodě, já to vím. A pak ty křeče nějak se stupňovaly a stupňovaly, až byly každou minutu a už jsem jako nevěřila tomu, že jsou to zaražený prdy. A šla jsem na záchod a tam ze mě vyklouzlo mě do ruky naše miminko. Zápětí placenta. A já jsem měla v dlani takovouhle malinkou krásnou bytost s dokonalýma nožičkama a ručičkama.
A já jsem věděla, ač to strašně bolelo, že to je správně a že je to rozhodnutí toho děťátka. A hrozně moc jsem si poplakala. Koukala jsem na tu dokonalost, jak může být za 3 měsíce prostě ze 2 buněk něco takhle jako nádherného a úžasného. Zavolala jsem svýho muže, ten to teda slyšel, protože to jako se nedalo přeslechnout, co se na tom záchodě děje. A rozloučili jsme se s ním, dali jsme miminko do krabičky, kterou Sárinka 2 dny předtím udělala, takovou ozdobnou krabičku, aniž by věděla na co. Dali jsme mu tam dárečky a zakopali jsme ho do země pod magnolii, kde už je placenta mojí nejmladší dcerky. A já teďko chci říct jenom, že se nevnímám jako oběť, že v tuhle chvíli možná si ženy nebo lidi, když mají těžké chvíle, říkají, proč zrovna já? A já bych to chtěla obrátit, protože já si říkám, a proč ne zrovna já? A mě to naprosto všechno dává smysl a vím, že ta bytost udělala obrovskou změnu a že to, co jako mi přinesla do vědomí, co mi zprostředkovala za prožitky i za kontakt s duchovním světem, že to stálo za to a že to její poselství je naplněno. A možná je naplněno i tím, že natáčím tohle video třeba pro ženy, které tohle také prožily, protože vím, že se potrat týká možná poloviny všech těhotenství. I když ne, vždycky je rozpoznaný, protože to bývá někdy dřív. A já bych chtěla říct, že se necítím jako oběť a že nevnímám, že by mé tělo selhalo a jsem mu naprosto vděčná za to, co jsme spolu mohli prožít. I když to bylo strašně náročné, hrozně vyčerpávající, byla jsem fakt unavená, ztratila jsem strašně krve a strašně síly, tak to bylo povznášející a že věřím, že tahle ta realita je v rukou někoho mnohem moudřejšího, dokonalejšího, kdo zná všechny ty souvislosti a vnímá celou tu mozaiku a že naprosto není jako v mé moci tyhle věci ovlivnit a jediné, co můžu udělat, je odevzdat se proudu života a věřit, že dělám to nejlepší, co umím. A tak to cítím. Cítím, že jsem nemohla udělat nic líp, že to není moje vina, není to vina mého těla. A jsem mu vděčná za to, že to dokázalo takhle krásně zprocesovat a že jsem si vlastně doma prožila další porod, že proběhl rychle a hladce, a že jsem si to miminko mohla chytit do dlaně a mohla jsem se s ním rozloučit. A pak jsem se s tělem domluvila, protože tam pořád v té děloze bylo to tělísko. Abych nemusela jít na revizi, tak jsem ho poprosila, jestli by ho mohlo poslat ven, že by to bylo fajn, že bych chtěla, aby to všechno proběhlo vlastně jenom tak jako u nás doma, bez zásahu, bez anestézie. A těsně předtím, než jsem šla natáčet tohle video, tak je tady. A mě zalila taková vlna radosti a vděčnosti, že sice jsou některé mezníky v našich životech, které nemůžeme ovlivnit, ale tím, když je přijmeme pokorně s vděčností a poprosíme, takže nám je prostě pomoženo. A já vnímám, že tahle bytost Achnál je tady se mnou, že mi dává možnost nahlédnout do světu, kam bych, kdybychom se nepotkali fyzicky, nikdy neviděla. A já bych teďko ráda možná jenom tak jako řekla takovou výzvu, že jako nepotřebuji litovat, protože tohle je prostě součást života žen a děje se to velmi často. A ani nějaké soustrasti, ale že by se mi líbilo, kdybychom spolu mohli vytvořit takovou vlnu soupřijetí, jenom toho přijmout život, tak jak je. A s tím, že přináší i chvíle, které prostě bolej. A já vím, že teď, když uvidím miminko, tak že asi možná si vždycky po chvilku jako popláču, ale že to prostě přijde a že tady hluboce vevnitř vím, že to takhle je správně, že máme 4 děti, ale vychováváme jenom 3. A vždycky jsem to tak cítila, že mám mít 3 děti. A jako skláním se před osudem, že to umí takhle zařídit a že mi dal příležitost prožít něco, s čím ke mně chodí moje ženy. A že vím, že teďko zase o dalších pár centimetrů pochopení pro ně budu mít víc, než kdy předtím, protože jsem sama prožila a vím, jaké to je ztratit dítě. Tak jako ho ztratila moje máma i moje tchyně a mnoho předkyň přede mnou. Tak já se s vámi teďko tímhle loučím a jenom tak jako vysílám takovou ženskou, jako, jak to říct, takovou jakoby vlnu souznění s těmi, které to mají za sebou.
A možná, že třeba trošku toho mého smíření a toho pochopení, že vše je tak, jak má být, přejde i přes tuhle obrazovku, i když vypadám jako Freddy Krueger. Jsem se trošku namalovala, protože dneska jsem celý den v posteli, cítím se jak po porodu. A tak se mi to tady roztejká. A já budu ráda, když tohle video tak nějak jako poslouží k tomu, že přijímám a že svět ví, osud ví, naše duše ví a odpověď na otázku, a proč ne zrovna já, je, protože já to dám, tak jako vy dáváte ty svoje věci. A můžeme si vzájemně držet palce a být tady pro sebe a sdílet, když se potkáme tak fyzicky, a když ne, tak třeba i takhle. Přes nějakou blbou facebookovou zeď. Teď děkuju, že jsem se mohla svěřit, já jsem mohla uvést na pravou míru ty informace, které teď budou vyplouvat i skrz právě záznam z léčivého divadla, abyste věděli, že ten příběh měl docela jako rychlý zvrat a během dvou dnů je zase všechno jinak. Tak se loučím.